Ja som sa narodila v obci Posemúvek, je to na severní Moraje, kousek od Olomouce. Moje maminka pochází z rodu Colloredo Mansfeld. A to je, to mám všechno od ní, mám ještě i rodné listy, všechno. Měli jsme statek, hospodářství, krávy, koně, všechny dobytek. Tatínek jezdil s koňma, měla jsem tři bratry. Jako malou mě učili jezdit na koni, to mám ještě i fotku, jak mě fotili, jezdili jsme na koni. No a když přišla ta kolektivizace, jak přišlo tohle, tak nám prostě všechno pobrali. Zebrali nám krávy, koně, no všechno. A my jsme tam měli takový velký stodolí a do těch stodol si oni tam začali vozit svoje věci. Tatínek se z toho skoro zhroutil, protože on měl hrozně rád koně. Onemocněl, maminka musela pracovat v kravíně a když mě bylo 12, tatínek zemřel. Zůstali jsme s maminkou sami. Byly prázdniny, měli jsme prázdniny. Hrozně jsme doma malovali, to si pamatuju. To jsme malovali. Najednou byl velký halo, přiběhli děti a říkají, tady jezdí tanky, auta, všechno. My nevěděli, co se děje, že to nikdo nevěděl. No, tak jsme se všichni šli tam podívat, nevěděli, co se děje, pak jsme se dozvěděli z rádia, že se nás teda okupujou ze všech stran a nikdo nevěděl nic, co bude a nebude, že? No a my jako děti jsme se chodili tam na ně dívat, na ty vojáky. Chudáci tam stáli, tak regulovčíci stáli, celý den od rána do večera, ale tam nechali stát, tak jsme jim vždycky aspoň nosili vodu, aby nebyli tak žízniví, no. No a potom, no potom to bylo takový, no, horší, no. To jim nikdo neřekl, jo, to tenkrát tak bylo, prostě byli u vojska, zebrali je a jelo se. Jo, poděkovali. Byli, to byli mladí kluci, jo, měli 18, 17, 18, 19 let, ani nevěděli, co se děje, proč tam jsou. Vůbec byli vděční, někdo jim donesl i rohlík, chleba, my taky, no, ale takže byli vděční, oni sami nevěděli, proč tam jsou, oni se s náma moc nemluvili. My jsme teda rusky uměli, že my jsme se ruštinu učili, že, ale oni s náma moc nemluvili. Oni tam stáli a prostě poděkovali, byli vděční, ale oni s náma moc nemluvili, protože oni to měli nějak, ten, tam jednou za čas někdo přijeli zkontrolovat a odjeli, jo, to jsme viděli taky v Gazíku, ale oni s náma moc nemluvili, protože... Ne.